To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, ve kterých se mrkneme na to, jakým sportem si můžete vydělávat tolik, že si bankovkama budete utírat dokonce i vlastní pozadí. Podle časopisu Forbes je pátým nejvíce vydělávajícím sportovcem švýcarský tenista Roger Federer, který z rakety dokáže ročně vytřískat 64 milionů dolarů. Zajímavostí ovšem je, že jeho čistý plat z turnajů činí pouhých 6 milionů dolarů. Zbylých 58 milionů mu přistane od sponzorů. 18-násobný vítěz Grand Slamu a 8-násobný vítěz Wimbledonu se může blízknout například kolekcí luxusních aut, osobním letadlem, jachtou nebo několika vilama v prestižních destinacích. Lionel Messi s příjmem kolem 80 milionů dolarů měří sice jen 1,69 m, ale tomu vůbec nebrání v tom, aby byl jedním z největších S fotbalového světa. Se svým otcem byl sice vyšetřován za daňové úniky, z čehož se vyklubal doplatek 6,5 milionů dolarů. Z reklam na Samsung, Gillette nebo Adidas se ale brzy zahojil. Víc jak dvoumetrový obr z Floridy LeBron James si profi basketbalem vydělá ročně přes 86 milionů dolarů. Na tuhle částku by Čech s průměrným platem musel pracovat zhruba 8 tisíc let. Vedle samotného sportu se i trojnásobný vítěz finále NBA slušně vydělává na reklamě. Hezoun z Realu Madrid Cristiano Ronaldo si za poslední rok vykopal 93 milionů dolarů. Vedle brutálně rozsáhlého majetku zahrnujícího třeba i auta, vily, helikoptéry nebo plachetnice se miláček davů může pochlubit také tím, že po něm bylo pojmenováno letiště na Madejře. Floyd Mayweather, 40-letý zápasník, který má za sebou 47 zápasů, z toho 47 výher, si žije ve Vegas s ročním příjmem přes 300 milionů dolarů. Ve svém posledním zápasu proti šampionovi bojových umění McGregorovi inkasoval 178 tisíc dolarů za každou sekundu. Zápas přitom trval 28 minut a 5 sekund. Pro tentokrát je to všechno, zazobaná dvouminutovka končí, u tý další můžeme dát rande zase brzy. Do té doby nezapomeňte dávat komenty, lajky, odběry a sdílení. Díky za to a adios amigos, čus!